Historicky největší policejní cvičení v České republice se uskutečnilo v Severočeském kraji, konkrétně v Terezíně. Cvičení bylo zaměřeno na udržení pořádku při střetu dvou znepřátelených skupin při demonstracích. Policie tak reaguje na nepokoje, které se konaly ve Šluknovském výběžku. Z Čechy přijela spolupracovat i německá policie. Je to realizováno v normálním prostředí za běžného provozu tak, aby jsme nikomu neublížili, nic jsme nepoškodili, nicméně maximálně možné míře jsme nasimulovali reálnou situaci. Do ulic Terezína se vydalo 565 lidí, a to včetně figurantů z řad studentů zdravotnické školy. Celé cvičení bylo naplánováno jako ohlášený pochod pravicových extrémistů městem kolem ubytovně sociálně slabých, který se na několika místech pokusí napadnout anarchisté. Při střetech byly patrné rozdíly mezi taktikou obou zemích. Němci zasahují, Češi se snaží s extrémisty spíše vyjednávat. Vychází se z běžných situací, ke kterým může docházet kdykoliv, že kdykoliv může dojít k narušení veřejného klidu a pořádku. Nejenom ve vytipovaných lokalitách, jako máme například ve Šluknovském výběžku, ale může se to stát kdekoliv na území celého Ústeckého kraje. Policisté neznali scénář dopředu a nevěděli, co se bude odehrávat. Museli ochránit civilisty, maminky s dětmi, ale dokonce i zraněné figuranty po fingovaném výbuchu dýmovnice či autonehody.